Dobrý den, vážení přátelé, jsem Lord Paulus. No a dnes vás zase nevítám ve svém městě říši ani impériu, ale vítám vás zase u jednoho videa ze života. No a přátelé, pokud jste viděli moje bezprostředně předcházející video, tak tímhletím videem zároveň odpovídám na otázku, jestli jsem přežil to první tajemství z mého sklepa, jestli nevíte, o čem mluvím, mrkněte se na to předchozí video. A dnes to bude o něčem úplně jiném. Dnes to bude totiž o tom, že jsem si po nějaké době udělal, řekněme, radost a koupil jsem si nový mobilní telefon a po zkušenostech z minula, kdy jsem si, podívejte se, ten svůj původní mobilní telefon, takovýhle krásný, já nevím, jestli to bude vidět, takovýhle krásný šlinc jsem si na něm udělal, helejte, jestli to tam je vidět, nádherný šlincík, tak abych jaksi zabránil podobným problémům, tak jsem si řekl, že si na to koupím nějakou takovou tu ochranu, to ochranné sklo. Pokud jste viděli ještě moje další předešlé video, tak tam jsem testoval ten nejmenší mobil na světě, tak ten to asi nepotřebuje. No, já jsem si koupil takovou nějakou, nevím, jestli střední třídu, prostě tuhle tu značku Fixed, a zkusíme tam teda vlastně dát společně tady to, tu folii. Takže je to celo zakrývací vlastně temperované sklo a zkusíme to teda otevřít, takže tady se to tam zatáhne, takže takhle, a co tady najdeme, přátelé, co najdeme, aha, uvnitř toho balíčka, takže máme tady, co všechno, máme tady nějaký asi hadříčky na utření, tady je to vlastní sklo, tady je návod, použijte alkoholem napuštěný hadřík k odstranění nečistot z displeje, použijte hadřík k mikrovlákna k odstranění zbytků nečistot a vyleštění displeje, použijte samolepku k odstranění prachu, před aplikací temperovaného skla odstraňte z něj ochrannou folii, aplikujte, aby lícovalo z okraji displeje a výřezy, a hotovo. Tak jo, tak to zkusíme tímhletím způsobem udělat. Takže tady je to sklo, zřejmě, můžeme se na ně možná asi podívat. Poles. Jo, takže to bude fungovat, takže tohle se odtrhne, ta samolepka z toho, nalípne se to na to sklo, chápu. A tady v tom budou zřejmě ty hadříčky na utírání toho skla. A to sice, tady bude asi ten alkoholově napuštěný. Jo, to je napsaný. Tady pak bude ten osušovací a tady bude ten odlepovací. A tohle je co? K čemu je tohle dobrý? K čemu je tohle dobrý? Nepíčou to tady. Asi nic zvláštního. Takže vyčistíme to sklo. Ten telefon jsem samozřejmě už trošičku začal používat, abych se s ním seznámil. Tak, to je pěkně nacucený teda. Hnedka vám řeknu, jestli voní nebo smrdí. Alkohol. Klasický alkohol. Kdyby kamera přenášela i vůni, tak máte pocit takového lékařského alkoholu, když to tak řeknu. Tak pořádně to otřu, abych odstranil všechny ty případné mastnoty, jak jsem potom hamtal. Schválně mi napište do komentářů, co mě zajímalo, jestli máte vlastně displej svého mobilu chráněný nějakým tímhletím sklem, a nebo jestli jste na tom byli podobně jako já, že jste to riskli, že se vám nic nestane. Tak snad jsem to vyčistil dobře. Teď to teda máme vysušit tím hadříkem s mikrovlákem, to je tenhle. Tak. A pak ještě tímhletím tohletou samolepkou se mají asi strhávat ty věci, které tam případně zůstaly. Už to jde. Je to taková ta adheze, by se dalo říct.
Tak, já si myslím, že to, že ten displej je teďka vyčištěný hodně dobře. Tak, a pustíme se na přilepení toho vlastního skla, nejdůležitější část akce. Pojďme na to. Tak, zkusíme teda odlepit tuhletu věc. Teď by se to mělo udělat tak, aby to teda skutečně co nejlépe lícovalo. Tak by dobrý nepřikrýt tu čočku té kamery. Tak. Přiloženo a teď je asi fajn to co nejlépe přitlačit, samozřejmě decentně, a případně vytlačit ten vzduch nebo to lepidlo, aby tam nevznikaly bubliny, jako mi vznikly teďka právě tady dole. Drží to teda hodně pevně, to je potřeba říct. No, už zkrátka nechci zažít takovou tu situaci, jako jsem zažil u tohohle dosavadního telefonu, že fakt člověk křap, mu to vypadlo z kapsy a už to bylo v háji. Tak. Možná mezi tím můžu ten telefon zapnout. S tím se ještě budu bavit vytlačování bublin. Tak, mě hlavně o to, jestli se to skutečně bude ovládat dobře. Zatím se mi zdá, že jako nějaký sklo vůbec není znát, že by tam bylo. Všecko funguje tak, jak má. Takže já si myslím, že to bude asi v pořádku. Tak, telefon startuje a myslím si, že všechno je tak, jak má být. Nezdá se mi, že by něco se chovalo jinak, než by mělo. Tak jo, přátelé, takže to by bylo asi všechno z tohohle videa. Snad se to všechno povedlo. Budu rád, když mi napíšete, jaké máte vyzkušenosti s nějakými těmihle fóliemi a ochrannými skly. A bude to všechno, takže díky, že jste se dívali na tohle video z života. Pokud se vám líbilo, určitě dejte like. Pokud ještě neodebíráte kanál Do Pauluse a chcete vidět nějaké další videa, rozhodně dejte odběr. No a bude to všechno, takže moc děkuji, že jste se dívali. Loučí se s vámi Do Paulus a mějte se pěkně.